Dobré, horké, velmi horké odpoledne, vážení posluchači. Je pondělí, 17. hodina a je tady pravidelný pořad Studia Beta Svobodného rádia nad dopisy posluchačů s interakcí. V první řadě mě dovolte, abych vám všem, kteří jste nám v tomto měsíci přispěli, a musím říci, že máme ohromnou radost, že se počet přispívatelů stále zvětšuje a zvyšuje, tak bych chtěl vám všem, kteří jste nám přispěli, moc a moc poděkovat. Stejně tak bych chtěl poděkovat i lidem, kteří byť nemají takové příjmy, aby nám mohli poskytnout finanční podporu, klikají na ty reklamy, které nám nějakou tu korunu také přinesou. Takže, vážení přátelé, ještě jednou moc a moc děkujeme. Byli jsme moc potěšeni a poděkování mám vyřídit od všech členů týmu Svobodného rádia. Tak a to by bylo jako to příjemnější. Na druhou stranu musím ještě říci, protože je to neustále SMSky a maily dotazující se na zdravotní stav Soni Zikmundové. Soňa Zikmundová stále bere antibiotika, stále má tu virózu v očích, takže se léčí a stále nemůže na sluníčko, takže se nemůže ani koupat a je z toho velice nešťastná, protože to je vodní živočich. Ale je to lepší. A já se domnívám, že už nebude nic bránit tomu, když zítra přijede od 8 hodin, od 20 hodin Tomio Okamura, který mi potvrdil zítřejší pořad, už jsem s ním hovořil, tak Soňa už se cítí natolik dobře, že se mu bude moci taky trochu věnovat. Tak teď se dostáváme k další věci. A to otázka našeho srazu. Vzhledem k tomu, že musí 22. září nemůžeme po 22. září a potom už jsou začátkem října komunální volby, tak a já budu muset i o víkendech, tedy o sobotách, jezdit na ty předvolební mítinky, tak jediná šance je udělat ten náš sjezd nebo sraz rodiny Svobodného rádia v době kolem 20. nebo 18. září, teď nevím přesně. Problém je v tom, že samotná majitelka té restaurace na Velké Dobré ještě nemá úplně jasno, jak to tam bude, takže bych se to měl dovědět pravděpodobně zítra, nejpozději ve středu, když už bude jasno, a potom bych okamžitě v nějakém pořadu vám, a dali bychom to i na stránky, ten termín samozřejmě oznámili. Navíc jsem dostal informaci o tom, že by tam mohlo přijet několik našich hostů, tak doufám, pevně věřím, že se to podaří i zajistit, aby se na nás na všechny přijel podívat Tomio Okamura a Jiří Kobza. Uvidíme. Možná, že přijede ještě nějaký další poslanec, ale každopádně to budu chtít zajistit. Tak teď bychom se mohli podívat na mail, který jsem dostal a nebyl osamocený, ale tento mám dovoleno říct celé jméno, tak jsem si ho vybral, abych ho přečetl. Dobrý den, pane Kapale. Zasílám odkaz na video, kde se Jiří Černohorský vyjadřuje k vaší osobě, bylo to v čase 1.35, a také uvádí, že Svobodné rádio už není svobodné a že je placeno SPD. Dlouhodobě poslouchám vaše rádio, které jako jedno z mála médií pokládám za pravdivý zdroj informací a že je nezávislé, ať si říká, kdo chce, co chce. Jirku Černohorského sleduji také. A ať je jaký chce, tedy Buran, myslím, že je na správné straně barikády a mrzí mě váš vzájemný postoj.
ale tímto vyjádřením ve videu mě opravdu naštval. Prosím, zda byste se mohl k panu Černohorskému vyjádřit v pondělním pořadu nad dopisy posluchačů, který pravidelně poslouchám. Děkuji, s pozdravem, Daniel Řepka. Takže, pane Danieli, s Jiřím Černohorským je to asi tak. Na jedné straně si Jiřího Černohorského musím vážit za to, že se nebojí uvádět své pravé jméno, že se nebojí ukazovat svou tvář, takže ho všichni, kdo o to mají zájem, o to, co dělá, mohou znát. Je to pro mne, je to daleko statečnější a čestnější, než když se někdo skrývá za jakýmsi pseudonymem, za kterým vypráví svá moudra, manipuluje s lidmi a přitom nemá ani natolik cti a odvahy, aby ukázal svou tvář, aby řekl své pravé jméno, a řeči o tom, že se bojí o bezpečnost, jsou řeči, které neberu. Protože já celá léta vystupuji pod vlastním jménem, pod vlastní tváří, a to nebezpečí a to riziko podstupuji s vědomím, že když chci bojovat proti svinstvu, tak musím bojovat s otevřeným hledím, s čistým štítem a neschovávat se za zbabělý anonym. Takže z tohoto důvodu si anonymů, kteří manipulují, i když mají dobré některé informace, tak si jich nemohu a nevážím tolik, jako třeba Jirky Černohorského, který je na rozdíl od těchto lidí statečný a nebojácný a nebojí se ukázat svou tvář a své jméno, pravé jméno. Na druhou stranu, s většinou názorů Jiřího Černohorského nesouhlasím. A to z toho důvodu, že Jiří podle mého soudu a podle toho, jak sleduji jeho vývoj od samého počátku, tak je velice nestálý ve svých názorech, je nechává se velice často ovlivňovat různými nastrčenými lidmi a potom prosazuje nesmyslné věci, jako například Zeitgeist prosazoval ten příjem, nezadatelný příjem, a tvrdil, že kdyby se znárodnil ČES, že by měli a všichni 25 tisíc měsíčně, jsou to všechno jenom zmanipulované věci, kterými on věří. Takže on si potom vymýšlí, nemá žádné podklady, nezná žádná fakta. On si jenom vymýšlí. Kdyby si chtěl zjistit fakta, tak by viděl, že my máme otevřený účet, kde každý den, každou korunu, která nám přijde na účet, napíšeme. Dokonce se stal případ, že noví naši posluchači, které tam přitáhl Pavel Matějka, Pavlovi Matějkovi přivezli, protože bydlí vedle, 100 korun jako důchodci, kteří nemají peníze na podporu. Pavel samozřejmě jako čestný chlap to přidal, přivezl k nám a dal to do společné kasy, protože dělat něco takového, jako se dělá někde jinde, že si tam hraje člověk na vlastním písečku a okrádá ty druhé, to se u nás opravdu neděje. To je takové svinstvo, že kdybych se dozvěděl, že by některý z našich spolupracovníků si takhle od našich posluchačů si v podstatě přikrádá, tak by to dopadlo přesně tak, jako s Vítkem Jiráskem, kterého jsme okamžitě vyhodili. Takže to je jedna věc. Druhá věc. Vrátím se k Jirkovi Černohorskému. Viděl by, že tam i tu stovku, co jsme dostali, takhle napíšeme. V každou korunu tam napíšeme. Nemáme jediný důvod tam nic nepsat. Od SPD jsme nikdy placeni nebyli.
ani od jiné strany, ani od žádného jiného sponzora. Veškeré zisky, které uveřejňujeme na stránkách, oficiálních stránkách Svobodného rádia, jsou zisky od vás, od našich posluchačů, kterými oceňujete naši práci a které posíláte, abychom mohli tento nějak levný projekt provozovat i nadále. Například jenom odešli nám sluchátka, už byly rozbité, museli se kupovat nové. Byl jsem překvapen, jak, když jsme chtěli koupit kvalitní, jak je to drahé. Museli jsme nechávat předělávat naše stránky, aby si tam mohli naši hosté, publicisté, aby se tam dávali jejich články, aby si je mohli číst. Jsou tam uvedeny, kliknout na to, úplně stačí. Takže to taky stojí nějaké peníze, i když ne tolik, kolik by to stálo, protože musím poděkovat i firmě pana Zemana, který nám dělá veškerou údržbu jako sponzorský dar zdarma. Samozřejmě výroba těch stránek, to jsme zaplatili, ale jinak tu údržbu a ochranu před hackery a útoky nám dělá firma pana Zemana zadarmo. Takže tomu také touto cestou děkuji. Stejně tak jako našemu spolupracovníkovi Lubomíru Ajmutovi, který nám dělá archív a opravdu odmítá jakýkoliv náhradu za svůj čas, energie a tak dále, elektriku. A řekl nám, konkrétně mě řekl, abych to bral jako sponzorský dar pro Svobodné rádio. Takže i jemu děkujeme. Tak a vrátím se teďka k tomu černohorskému. Jirka Černohorský je člověk, který zpočátku vylétl jak kometa, protože slovy nečesanými, nekultivovanými, ale naprosto srozumitelnými říkal to, co se dělo, na plná ústa, abych to řekl slušně. Ovšem, v průběhu času, jak jsem řekl, se začal nechával ovlivňovat jednotlivými lidmi, kteří se k němu dostali, a začal myslet na sebe. Dokonce, a to mě velice překvapilo, a abych řekl i naštvalo, protože to považuji za nehoráznost, když oznámil na svých stránkách, že by potřeboval od lidí vybrat 1 000 000 korun, aby nemusel pracovat a mohl se věnovat tomu, co dělá, tedy pořádání demonstrací. Toto vlastenci nedělají. Víte, ono se tvrdí, že vlastenectví žije na krvi předních vlastenců. Abych to vysvětlil, jsou vlastenci a byli v minulosti vlastenci, kteří bez ohledu na své zdraví a životy bojovali za tu naši vlast a nikdy nekoukali na to, aby z toho měli osobní prospěch. Abych já nebo někdo jiný řekl, chci od vás 1 000 000, abych nemusel chodit do práce a mohl jezdit po republice a pořádat mítingy, tak to považuji za drzost. Nehledě na to, že doba, kdy na Jiřího Černohorského přišli 2000 lidí, je pryč. Chodí mu tam 50, 60, 70 lidí, víc ne. Protože nenabízí řešení. On neustále opakuje to, co všichni víme, to, co se děje. Takové demonstrace nemají smysl. Já jsem od nich neslyšel, od všech, co tam hovořili, jediný náznak řešení. Jediný. Ale protože Svobodné rádio je čím dál tím víc známější, poslouchá nás čím dál tím víc lidí, tak samozřejmě jsme terčem těch útoků. Takže znova opakuju. S Jiřím Černohorským se v 90% jeho názoru neshodnu. Mám na to úplně jiné názory než on. Ale na druhou stranu si ho vážím za to, že
není bojácný, že je statečný a nese svou kůži na trh. Jakým způsobem nese tu svou kůži na trh? To je úplně jedno. Navíc bych potřeboval, aby by měl vedle sebe někoho opravdu rozumného a teď se na mě asi budete možná zlobit, ale i vzdělaného, protože lidé, kteří nemají ponětí o tom, jak se to dělá, ani jak se dělá politika, tak dělají takové boty. A on prohlásil, a mám na to svědky, prosím, stejně tak jsou svědci na ten milion, na jeho stránkách je to dohledatelné. On to psal na svých stránkách, ten milion. Psal tam doslova, když 1000 lidí dá 1000 korun, budu mít milion, nebudu muset chodit pracovat a budu jezdit po republice a kázat jako Jan Hus. To Jan Hus jsem si tam přidal sám. Takže na druhou stranu, a zase jsou svědci na to, že prohlásil, že uvažoval, že by kandidoval na prezidenta, z toho ustoupil, protože si uvědomil, že by potřebný počet hlasů nesískal, stejně jako paní Ingrid Rušková a podobní šílenci, jako ten performer, já nevím, performer, který své sperma hází do křtitelnic v kostelích, jak se jmenuje, už nevím, tak ti vykřikovali, jak budou kandidovat a nakonec nesehnali podpisy, protože jsou všem smíchu. Takže to v podstatě opustil, ale prohlásil, že chce se dostat do europarlamentu. Na můj dotaz, co tam bude prosazovat, jak se tam dorozumí, když tam jsou potřeba řeči, on povídal, no, to mi to přeloží do češtiny. Není to pravda, tam jsou úřední řeči a musí člověk znát francouzsky, anglicky, německy, aby si z těch řečí vybral. Teda nemusí umět všechny tři řeči, ale aspoň jednu z nich. A já říkám, co by si, jaký důvod by si chtěla do toho europarlamentu? Mají 600 tisíc měsíčně. Vážení, na to jsou další svědci, před kterými to prohlásil. Ty by to potvrdili. Jestliže se někdo nazývá vlastencem a chce se dostat do europarlamentu jen kvůli tomu, že dostává 600 tisíc, ale on si to spletl, a to je právě to, o čem hovořím. V průměru na naše peníze 600 tisíc berou eurokomisaři a ty se nevolejí, ti jsou jmenovaní. Europoslanci mají zhruba polovinu, asi 280 tisíc korun. Ale ono to vyleze přes 300 tisíc, protože mají nějaké náhrady ještě. Tak jestliže někdo promlouvá k lidem, hovoří o tom, že se musíme spojit, sjednotit, tak k tomu se ještě vyjádřím, a pak bude chtít kandidovat jenom kvůli tomu, že by vydělal měsíčně, jak on říkal, 600 tisíc korun, tak to podle mého názoru není vlastenec. Protože pravému vlastenci se nejedná o to, aby se měl dobře, ale aby prosazoval pravdu a aby prosazoval morálku a aby prosazoval zájmy tohoto národa a této země. A jestli má méně peněz a musí se živit prací, tak na tom nevidím nic špatného. Tak další je taková věc, která mě zarazila, že neustále, nejenom on, ale i členové ANS na těch jeho demonstracích, nadávají na Tomia Okamuru a SPD. Protože oni před volbami do parlamentu, všichni tito nezávislí a pidi strany volali, že se musí opozice a alternativa spojit. A všichni chtěli se spojit tak a představovali si to tak, že Tomio Okamura a jeho SPD dá předsedy těchto pidi straniček a pidi hnutí a já nevím koho ještě na volitelná místa kandidátky, aby se po SPD a po Tomiovi jménu, po jménu Tomia Okamury vyšplhali do parlamentu.
Tomio to samozřejmě neudělal a udělal to správně. Ale kdyby jim nešlo o osobní prospěch, kdyby jim nešlo o to získat dobře placená místa ve sněmovně nebo v jiných orgánech, ale šlo by jim o věc a šlo by jim o spojování, to znamená podporování správné myšlenky, tak tito lidé by nekandidovali, tyto strany, tato hnutí a pidi strany by nekandidovali, protože sebrali té alternativě, a tou je v současné době jenom SPD Tomia Okamury, sebrali vážení 7%. Tomio měl 11%. Kdyby tyto protestní hlasy, které nezískal Babiš, protože i Babišovo ANO získávalo protestní hlasy, ale kdyby těchto 7%, ono to bylo 6,9, abych byl přesný, získal Okamura a SPD, tak by měl 18% a byl by druhý. A měl by tam druhý nejvyšší počet poslanců. A to by byla, vážení, jiná káva. To by byla strana nebo hnutí, se kterou by musel Andrej Babiš sakra počítat. A tyto strany šly do voleb a sebrali mu ty hlasy. A proč šly do voleb? No, protože doufali, že získají aspoň 1,5%. Protože strana, která v parlamentních volbách získá 1,5%, dostane určitý ohodnocení a určité peníze od státu, i když se nedostala do parlamentu. Strana nebo hnutí, které získá 3%, dostane už velmi slušné peníze. A s tím oni tam šli. Ale hlavně teď budou nadávat na Okamuru, protože oni nedostali ani 1,5%, oni nedostali tyto pěti strany ani 1%, to byly zlomky, to byly desetiny. Ani 1% nedostali. Ale teď naději nedávají, protože si nedokáží spočítat, že škodí tomuto státu, škodí této zemi a tomuto lidu. Tak jaká pak je to alternativa? A Jiří Černohorský je jeden z těch, který na Okamuru nadával už před parlamentními volbami. Já jsem sám osobně se Soňou Zikmundovou, jsme byli svědky, když byla velká akce SPD na náměstí, bylo to v květnu 2016, myslím, nebo tak nějak, bylo to ještě před volbami. A potom byla jiná akce na Klárově, tak my jsme přešli odtamtud na Klárov, kde Černohorský říkal, že Okamura valoval lidi, aby nechodili na Klárov. Chytli mě tam nějací příznivci a tvrdili mi, co to je, co to ten Okamura dělal, proč nechtěl. Ale ono to tak vůbec nebylo. Zaprvé to neříkal Okamura a my u toho byli a dělali jsme z toho přímý přenos a dá se to najít na našem archivu. Varoval místopředseda SPD Radim Fiala, účastníky, byli tam asi 4-5 tisíc, že oni mají smlouvu s policií České republiky a s městskou policií na zajišťování klidu a pořádku na tom Václaváku u toho koně na tomto mítingu. Ale neplatí to, jak říkala, neplatí to pro ostatní části Prahy a pro ostatní demonstrace. Takže pokud by někdo tam chtěl jít, jde na vlastní nebezpečí. Tak to bylo. Nějak jinak to nebylo. Tak teď mi tady volá telefon, ale já jsem ještě neskončil, takže musí pán počkat. To se nebo paní, to se nedá nic dělat. Tak takhle, pane Řepko, já se dívám na Jirku Černohorského. On to byl, který říkal tehdy proti Okamurovi a lhal. Tak znova říkám, já nemám proti němu vůbec nic. Má právo říkat si, co chce. Můj šálek kávy to není. A nikdy nebude. Takže to bylo k tomuhle tomu. Tak dál tady
jsem dostal informaci a žádost z Austrálie od našeho posluchače Antonína Vávry, protože jezdí po Austrálii a Novém Zélandu Kanaděnka, 32-letá Lorraine Southern, a jezdí říkám po Austrálii a po Novém Zélandu a otevírá lidem oči, kde jim říká, jak to je s těmi migranty. A má prý podobné názory jako my, Svobodné rádio, a většina našich posluchačů, a pan Antonín Vávra vyjádřil přání, jestli bychom nemohli zjistit a zajistit tuto dámu k nám do Svobodného rádia. Já bych to udělal velice rád, bohužel nemám na ní vůbec žádný kontakt a pochybuji. V podstatě ona třeba informovala o genocidě bílých farmářů v Jihoafrické republice a to se ve světě taky nenosí. Takže pane Vávro, já vám děkuju za toto. Já kdybych se k ní dostal, tak bych samozřejmě rád pozval do České republiky, ale tyto osobnosti si to nechávají zaplatit. A jestliže australská vláda, jak píšete, na její ochranu jí poslala účet, protože jí museli bránit, aby se jí něco nestalo, $68,000 jí poslali účet za ochranu, australská vláda, tak kde bychom ty peníze my tady vzali. Ale jinak díky za informaci, já se na tuto paní budu dívat jako víckrát. Tak já se podívám, jestli nepřišla nějaká SMS-ka. Dobrý den, pane Kapal. V minulém pořadu na dopisy posluchačů jste krásně a výstižně popsal, jak cítíte vlastenectví. Musím se přiznat, že jsem měl husí kůži a v očích slzy. Díky moc za vaši práci a odvahu. Takových lidí více. Díky, Michal P. z Brna. Mám malý dárček z Kréty pro Svobodné rádio a nevím, na jakou adresu jej poslat. Pane Michale, já vám v SMS adresu pošlu a moc krát děkujeme. To bylo to moje, jak já cítím to vlastenectví, tak to byla otázka, teda odpověď na otázku z mailu jednoho našeho posluchače. Takže já jsem to řekl z hlavy, tak jak to cítím. Protože ono to vlastenectví není o takovém hrdinství, jak vidíme třeba tu statečnou ženu na francouzských barikádách z roku 1848, a nebo ještě za francouzské revoluce, bojovníky s puškami, dobývajícími Bastilu a tak dále. Ne. Vlastenectví, pravé vlastenectví, aspoň tak to cítím, je o tom, že tu lásku k té vlasti, k té zemi, která nás zrodila, prožíváme každodenně v tisíci malých okamžicích. V každé chvíli, i v tomto vedru, v tom velkém vedru, si musíme uvědomovat, že tady máme zemi, na které nám svítí letní slunce. A my se můžeme jít třeba vykoupat, nebo opalovat, nebo na výlet. A že zatím ta země je svobodná, jsou to malé tisíc malých radostí projevujících se díky tomu, že žijeme ve svobodné zemi, v té naší krásné zemi. A když jezdíte po té zemi a vidíte tu nádheru, tak já si skoro pokaždý vzpomenu na slova z kultovního filmu Vesničko má sedisková a toho doktora, co hrál skvělého, hrál Rudolf Hrušinský, když tam jel, takhle šněroval tu silnici, koukal na ta políčka a říkal, to není země, to je zahrádka. Já to cítím taky tak, protože i takovýto pohled vám musí vzít za srdce. Vemte si jenom tu nádheru, když rostou houby na podzim, je vlhko, rostou houby, a jdete po tom lese, on je vonavý.
A teď tam vidíte sedět takového hříbka nebo kozáka, to je jedno. Ale vidíte ho tam. Říkáte si, zaplať pánbu, že tady v tom lese ještě něco roste. A mám vztek, když vidím, že ti naši papaláši kvůli ziskům nechají ty lesy splundrovat kůrovcem, vůbec proti tomu řadu let nic nedělali. A teď tady budeme mít na 40-50 let nedostatek dřeva, protože to dřevo jde pryč. Tak to vlastenectví, to je i toto. A stejně tak je to odkaz, který nám předali naši prarodiče, naši rodiče. Takže zkrátka a náš odkaz těm budoucím generacím. A teď si vemte, jak byste se podívali, vy všichni, kteří nás posloucháte, do očí svým vnukům, pravnukům, pokud se toho dožijeme, já mám to štěstí, že jsem se toho dožil. Kdybych tuto zemi, kterou jsem dostal krásnou, že jsem nemusel jako dítě se bát chodit v noci a brzo ráno řechtat, nemuseli mít rodiče strach, že mě někdo unese, že mě někdo zavraždí, znásilní, uhlek to samý. A podívejte se, dneska já už bych své vnouky, vnuky, nebo kdyby byly ty vnoučata, už jsou dospělí, že jo, ale ty malé děti ven samotné se bál pustit. A to mě vadí. A chtěl bych těm pravnukům předat tu zem takovou, jakou jsme měli my. To je to vlastenectví. Vlastenectví není pokřikování na náměstích, vážení. To je významné pouze v tu chvíli, kdy se zvedne národ. Kdy na tom náměstí stojí 100, 200, 300, půl milionu lidí. Ale jestliže tam je 50, 60 lidí, tak to pokřikování na náměstích nemá smysl. Já jsem bytostným způsobem demokrat a tvrdím, a proto se liším, vracím se k tomu Jirkovi, proto se liším tím, že já tvrdím, že změna lze provést jenom volbami. Na podzim budou volby do obecních zastupitelstev a městských zastupitelstev a to jsou volby, které přímo ovlivní každodenní váš život. Každodenní. A proto je nutné tam jít ve velkém množství a proto je nutné tak máme tady telefon a proto je nutné, aby jsme ty, kteří se nám tam nelíbili v těch zastupitelstvích, vyměnili za ty slušné. Tak já tady zvedám telefon, tak slyšíme se. Dobrý večer, pane Vladimíre, kamionák Václav. Já vás zdravím, Václave. Se hlásí a zdravím posluchače. A chtěl jsem něco říct z mojí zkušenosti tady po České republice. Ano. Slyšíme se, jo? Ano, poslouchám, já poslouchám. Jste ve vysílání, no, to slyšet dobře. Já mám tady slabší signál, proto se budu možná ptát, kdybych ztratil spojení. Byl jsem v Krkonoších, šel jsem se podívat na mezinárodní stanici, která přelítává třikrát za noc. Ano. Bylo to asi po 10. hodině. Potkal jsem pána, který, můžu říct jméno, Malá Úpa, je to přímo na polských hranicích. Ano. A pán, já jsem mu říkal, že jsem tam byl asi v 93. roce. Já se budu snažit to zkrátit. On mi říkal, že tu žije od 88. a mluvil o zastupitelstvu. Převážně ti milí pražáčci si kupujou majetní, si tam přihlašujou adresy, kupujou si tam pozemky a staví tam, jak houby po dešti, rekreační chaty. Tak jsem si tak říkal, prostě, že my jednou tu přírodu pěkně zničíme. To je jedna taková věc. Že už jsou tam převážně je tam asi 130 obyvatel, že teď až bude sčítání, tak asi bude už jenom 120 lidí. Ty lidi z těch Krkonoš hodně už vyjíždí, neříkal kam, asi zřejmě do měst za prací, nebo já nevím. Další věc, nevím, jestli možná neznámá nebo nová posluchačka, paní Jitka z Klatov, možná, že poslouchá, proto ji chci pozdravit.
No, já to asi budu muset říct. No, kupoval jsem si tam zmrzlinu a paní Jitka, jedna paní tam obhajovala pana Babiše a tej paní, co obhajovala pana Babiše, neprodala zmrzlinu. Prostě jí řekla, že neprodala. Mojí přítelkyni se to moc líbilo, protože řekla, jo, to je paní, která, že se lidi prostě, co podnikají, neprodají za ty peníze, za těch 33 stříbrných. Ne, ne. Moc se mi to líbilo, takovýhle věci, že je potřeba, úplně jsem, jenom jsem prostě paní, nějak jsme se k tomu dostali, já říkám, že Babiš nám to tady likviduje. A hned ten člověk se mnou souzněl, tak jsem hned řekl, že Svobodný rádio srazí, že může volat třeba nejlépe tady v pondělním pořadu. Takže jestli paní Jitka poslouchá Sklatov, možná, že se ozve, možná, že ne, nevím, někdy třeba do budoucna. Připadá mi to, Vladimíre, že spousta lidí je třeba chodit a všude trousit drobečky, že existuje rodina Svobodného rádia a že prostě takovýhle věci jsou. Lidi možná hodně věcí jako tuší, ale nemají s kým si promluvit. Já kdybych tu v Čechách byl díl, tak já bych to všude, kudy bych chodil, tam bych to prostě jakoby trousil. A co jsem to chtěl říct ještě další, já si teďko nemůžu... Jo, Vladimíre, vždycky za mě děkuje Pepa ze Severu, zdravím, samozřejmě zdravím všechny posluchače, ale chci vám poděkovat za všechno, co děláte, kolik vkládáte energie jako Svobodné rádio do toho, to je neskutečný, kolik do toho vkládáte energie a otvíráte nám všem oči a snažíme se o tom přemýšlet a šířit to dál. Prosím, šiřte to a já říkám, to je studnice informací, Svobodné rádio, pan Kapal a rodina Svobodného rádia. Zkuste to šířit dál, poslouchejte, přemýšlejte o sobě, přemýšlejte tady o tom světě, o té planetě, protože mně to připadalo v těch Krkonoších, že ty Pražáci jenom ždímat peníze v ty přírody, jenom to likvidovat. Mluvil jsem s tátou, on dělal 25 let v lese, já si najdu v archivu ten pořad, dám mu to poslechnout. A moje rodiče taky třeba o spoustě věcí neví. Já jsem, myslím, ten pořad s panem Kunštekem o těch financích, jak tam bylo trošku malá neschoda, jako těch 400 tisíc nebo něco. Lidi to zajímá, pro ty starší, oni mají našetřený peníze a říkám, nevíme, co s tím, já to taky nevím, co s tím dělat, ale snažit se natáhnout ty lidi, vytvořit větší rodinu a přemýšlet o tom a národ zapojit. Prostě celý národ se snažit zapojit. Já prostě budu furt něco dělat, ať jsem tady v Čechách nebo v Anglii. Takže chtěl jsem vám moc poděkovat za to, za všechno, co děláte, protože říkám, pan Kapal, když dělá hodinovej, dvouhodinovej pořad, tak na tom stráví i 8, ne-li více hodin. A prostě to jsou informace, které jsou všude možně na serverech, jenom my jsme kolikrát pohodlní a já vám děkuju, protože já jsem za kamionem, taky člověk přijde unavený a prostě vy nám ty informace scháníte a je to prostě pohádka a je to studnice informací, tady to Svobodné rádio. Já vám moc krát ze srdce děkuju, Vladimíre. Děkujeme, Václave, moc děkujeme. Ještě bych jenom dodal, ano, je to potřeba šířit a za prvé a za druhé, právě proto, aby se nedělo to, co jste vyprávěl s těmi chatami, jak se tam staví, tak od toho budou ty komunální volby, protože ten pozemek, kde staví ty chaty, patří některé obci. A jestliže zastupitelstvo té obce v územním plánu tam povolí výstavbu a ničení té Šumavy, nebo Krkonoš, to je jedno, tak je to špatné zastupitelstvo. A právě proto se musí volit to dobré zastupitelstvo, které by tohle to nedovolovalo. To ničení té přírody těmi chatami tam, kde to není potřeba. Ano, on mi ten pán říkal, že převážně už tam jsou v tom zastupitelstvu Pražáci, kteří si tam nahlásí trvalé bydliště a to je špatně. Já nevím, jestli v tomhle se dá něco dělat, ale prostě ty lidi by neměli mít možnost, když tam nejsou, já nevím, třeba 10 let, jsou tam prostě naplaveniny, jak se říká lidově, tak by neměli mít možnost v tom zastupitelstvu bohužel, teď.
Bohužel zákon říká jasně a dělají se s tím podvody, by to vidět, že se přihlásili lidé, velké množství lidí do jednoho domu těsně před volbami, ovlivnili úplně ty volby na té malé obci a pak se zase odhlásili a bydleli na těch svých původních bydlištích. Tak to ten soud postihl. Ale pokud se tam ti Pražáci přihlásí trvalé, a tak mají právo volit a být voleni. Takže to je přesně o tom, že ti lidé si tam pozvolili špatné lidi do zastupitelstva, které jim umožnilo tam ty chaty stavět. A teď si představte, že toto se bude dít s migranty. Takovýmhle způsobem, jak vy jste popisoval, ti migranti ovládají už mnoho měst a obcí ve Velké Británii. Konkrétně třeba Londýn, tam je džihadista Khan, nebo Sheffield a další. A je to jenom o tom, že těch Londýňanů bylo víc, ale nešli k volbám. Ale všichni muslimáci šli k volbám a všichni volili svého člověka. Takhle se získává území. A proto je potřeba říkat, že musíme jít k volbám co největším počtu, ale hlavně vždyť sakra ty svý známí, tam, co jsou na těch kandidátkách v těch městech, znáte, tak tam volte jenom ty slušné napříč všemi stranami. Tam se jediné volby, kdy si můžete vzít jednoho člověka třeba z ODS a druhého člověka z KSČM a třetího třeba ze SPD. Jediné volby mají tuhletu šanci. Tak toho prosím vás, to nepromarněme to. Protože je potřeba, aby ty zastupitelstva dělali, aby se nemohlo dělat to, co na nás chystají. Aby jsme tomu zabránili. Máte pravdu, Vladimíre, a tady se jenom v praxi potvrzuje, že opravdu Svobodné rádio je studnice informací a lidi můžou o sobě přemýšlet a otevřít oči a dívat se kolem sebe, co se děje. Já jsem převážně v zahraničí, ale jakmile jsem i tady, tak se snažím být trošku aktivní a prostě mluvit s lidma. Mluvit s lidma. I když kolikrát třeba mají jiný názor, pohled, v pořádku, já to nikomu neberu, jenom si říkám, lidi, zkuste si to poslechnout, zkusme přemýšlet, ať zachráníme tu naši republiku. Teď je to tak nádherná země. Ano, já vám musím říct, já když jedu z Anglie sem autem, tak nejlepší je to tady prostě. Nejlepší je to tady v Čechách. Já to tvrdím taky, Václave. Taky to tvrdím. V České a Slovenské republice. Naprosto souhlasím. Naprosto souhlasím. Tak jo, Vášku, děkujeme moc a dáme vědět, kdy bude ten sraz. Já myslím, že příští týden v pondělí už to budu vědět na 100%, takže to ohlásím v tomto pořadu a dám pověsí to Martin Dukát na naše stránky. Vladimíre, ještě mě napadla jedna věc. Nevím, jestli budete souhlasit nebo ne, ale napadlo mě tohle a chci to říct veřejně. Nechtěl byste vzít v potaz, že byste vy jako rodina Svobodného rádia občas vyjeli třeba jednou za čtvrt roku do nějakého kraje, třeba jako Jihočeský, Západočeský, Severočeský nebo Moravský kraje, Severní, Jižní. Říkám, jestli byste nechtěl zkusit... Já vám to, Václave, já vás chápu, ale já vám to vysvětlím. Od pondělí, kromě soboty, vysíláme každý den živě. Každý ten pořad vyžaduje velkou, sám se to říkal, přípravu. Jediný den, kdy vysíláme reprízy a kdy můžeme vyjet po kamarádech, po známých, odpočinout si, tak je sobota. Takže já třeba teď se vždycky musím rozhodnout. Buď se pojedeme se Soňou podívat na Pravnouče, na Pravnoučata, a nebo se pojedeme podívat třeba na Krakovec nebo na nějaký takový kulturní vejlet, protože máme jenom jeden den v týdnu, jednu sobotu. A kdybychom tomu věnovali a jezdili někam do krajů na ty přednášky a na tohle, tak už nebudeme mít pro sebe vůbec ani jeden den. My máme pro sebe jako rodina jeden jediný den v týdnu, Václave. Tak nám ho nechte. Dobře, já jsem to jenom zkoušel, protože je spousta lidí, jako mě to jenom tak napadlo, jestli byste třeba nemohli věc a
Ale říkám, už mi to... samozřejmě taky chápu, že máte svoje soukromé životy, to je mi jasný a jenom mě to napadlo, teď od toho jsme tady, aby jsme... Přesně, abychom si povídali, ano, přesně tak, tak jsem vám to vysvětlil. A navíc ještě tady máme jeden problém, Václave. My tady se musíme starat o víkendu o Soniného otce, jemu 90 let. Tak to je další věc. A ten už bez toho by byl na tom velice špatně. On přes týden vydrží, když mu Soně navaří a tak dále, protože nechce jít do toho, ale na ten víkend, pátek, sobota, neděle, většinou tedy sobota, neděle, tak toho tady nemůžeme zase nechat. Jo, tak tohle mě u toho nenapadlo úplně. Já vím, že jste to říkal, myslím, i na srazu, ale člověk má v to, lítají ty myšlenky v hlavě. Jasný, já vám to nevyčítám, naopak. Pořádku. Jo. Tak jo, Václave, díky a užívejte si dovolenou a děkuju. Jo, příště už budu zdravit za kanálem. Jasně. Zdravím Botičice. Tak jo, mějte se hezky. Zdravím všichni posluchače, mějte se, naschle. Naschledanou. Tak tady to byl kamionák Václav, skvělý chlap. Já tady čemu SMS-ku. Hezké odpoledne, pane kapale. Lásku k vlasti jste popsal nádherně. Za to vám moc děkuji. Cestovali jsme po kraji a také jsem, a já to nedošet, protože už tady máme jen sopa, vystiš si rádio, jen doprosím. Ano, rádio jsem se stišil, tak. Kdyby si chtěl moc poděkovat, zdravím tě za prvé. Já tebe taky. Já jsem nevěděl, že je Sonička, že byla nemocná. Ještě je. Však to víš, já moc nemůžu tam nic sledovat, až sválně jsem zase přijel do Opavy teďka, abych mohl poslouchat ten náš pořad. A chtěl bych ti poděkovat za to, co jsi tam všem řekl, bylo to krásné, mluvil jsi tam úplně od srdce, Kameňák Václav tam říkal krásné věci tež. Předtím jsem po telefonu mluvil s Pepou ze severu, to jsme se o tom bavili všechno. Pepa je taky skvělý, ano. Ano, je skvělý. A to, co jsi řekl třeba, Jirku Černohorskou jsem si kdysi tak jako moc vážil a poslouchal jsem ho. A je o to, a i tu Lucí Jaškovou. Jako když ona začala a to jsem si myslel, že to budou dobře takový vlasteneští lidé a to, že to všecko bude fajn. No, potom to nějak bylo, on tam přijel, potom ten Jirka Černohorský ještě s někým, já nevím, kdo to byl, ty možná si to pamatuješ do tvého studia, tam byli přímo. A Jirka tady byl sám. Nebo tam byl sám? Ale jako no, přijeli sem tři lidi z toho spolku, aha, který tenkrát založila Lucie Hašková. Ale podívej no, se, ta se všude no, prezentovala a ano, kde je teď? Ano, a oni právě o to Lucie se tam bavili, že jednoho tam připravila obyt, nebo ano, co si ano, dala. Ano, ano, peníze. A Černohorský to tam potvrdil jako to všecko, tak jsem říkal pro Boha, tak už jsem ji jako přestal jako nějak, že by... No, ta už se úplně ztratila. No, protože se jako asi úplně ztratila, no, jinak, že to, jako říkám, zažil jsem si jich taky, no, ale bohužel, ale vlastně si nesou o peníze. Já jsem třeba, jak jsem ti říkal, v tom klubu Českého pohraničí, je to tež vlastenecky zapsaný spolek, jako, no, a já se jenom vážím toho, že jak jsem teďka byl na sjezdu, takže mi tam udělili za obětavou práci a příkladné vlastenectví medaily, za zásluhy o rozvoj KČP prvního stupně. No tak to jendo, tak blahopřejeme za no, celý svobodný rádio, ti blahopřejeme. Děkuju, ale já jsem chtěl říct jenom k tomu, než by se tím chtěl nějak to, že mě to potěšilo víc, ano, než kdyby já dostal nějaké peníze. Ano, jo, jasně. To je ocenění toho, co dělám, a já vím, že my do toho jako tež jako spolek, jako dáváme vlastní peníze, my sami všechno museli platit tež, já vím, že Národní rada taky tam měla finanční na tom podíl, ale my jako členové tež jsme si museli platit ubytování a stravování a všechno, já to neberu, ale takže, protože to musí tak být, protože tak, jak ve Svobodném radiu, kdyby my jsme jako posluchači Svobodného radia a vlastenci nepřispěli na provoz Svobodného radia, no tak ono nebude. Ono to jen dostojí no, teďka už 40 tisíc měsíčně, ano, a říkám, kdo, z důchodců, ano, kdo z důchodců si ano, to může dovolit tahnout ze svýho, že jo? To nemůže nikdo, Ježíš, to kdyby já to měl, to tak to neexistuje také radio, to vůbec z mojeho důchodu. Ale dobrý, ale já vždycky říkám sám jako to, já si toho radia vážím, to radio je pro mě vším, to je moje rodina.
protože tam už jsem se setkal s tolika dobrými lidmi, jako na, hlavně na tom srazu vždycky, když tam přijedem, je to tam tak fajn. A já bez toho svobodného rádia už bych si neuměl to jako nějak představit, ten svůj život, protože ty pravdivé informace nikde, ty máš velký čas na to musíš strávit, bo ty to musíš vyhledat všecko. No všichni tam, to je i Sonička, i Ivetka, jako ta tam vždycky dává ty pořady, a no všichni, já nevím. To, a je s tím tolik práce, strašně moc práce, a vy se tím zabýváte a děláte to pro nás, proto aby jsme byli informovaní. A já se snažím, pokud někdo jako zájem má, tak mu ty informace předávám a upozorním ho na to svobodné radio. No ale víš, jak to dneska je, plno lidí nemají zájem jako se zabývat takým, oni mají jiné zájmy, hlavně ti mladí. Je to škoda, no. Jednou možná až zájem budou mít, tak možná, že bude trošku pozdě, no. Je to tak škoda, no. Škoda, někdo. Takže no. Díky moc, už zase volají další. Ano, a ještě dobrý, jednou gratuluju to k té medaili. Děkuju, děkuju, a já to vypnu, ať můžou další zase, protože to je pořád pro všechny. Ano, je. No tak díky ti moc, Vladimírku. Nemáš ahoj, za co. Pozdrav Seničku, a se budu opraví, co nejdřív. Budu, no, vyřídím, ahoj. Ahoj. No, ahoj. Tak já teď přečtu tu SMSku. Hezké odpoledne, pane Kapole, lásku k vlasti jste popsal nádherně, za to vám moc děkuji. Cestovali jsme po kraji a také jsem rozjímala při pohledu na krajinu. Naše země je úžasná a stojí za to se o ní být. Děkuji za vaše slova a za vaši vynikající práci. Zdravím všechny posluchače, Alena ze Severní Moravy. Paní Aleno, díky vám i za uznání naší práce, protože opravdu to není jednoduché, ale my to děláme rádi, protože to cítíme jako naše poslání. Víte, my jsme o tom nějak nepřemýšleli, ale ono se to tak nějak samo od sebe to přišlo, ale cítíme to jako poslání, abychom říkali vám, našim posluchačům, ty věci tak, jak jsou ve skutečnosti. Tak vemu další SMSku. Hezký večer, pane Vladimire. Podopisuji vše, co řekl kamionák Václav, kterého tímto pozdravuji. Vladimire, víte dobře, že svobodné rádio za matku moudrosti a dobrých informací. S pozdravem a přání hezkého večera přeje Leoš Budský. Pane Budský, děkujeme a děkujeme i vám, protože i vy přispíváte k dobrému jménu svobodného rádia tím, že to u vás na Moravě vysíláte. Já to říkám frekvenčně, když mi nějaký jeden odborník řekl, že to je špatně, že bych měl říkat nějak jinak. Ale rádia jsou lazená na frekvence, tak tomu říkám frekvenčně. Takže i vám za to děkuju. Tak to byly ty další telefonát, teď není. A já bych vám rád přečetl vyjádření biskupského, teda patriarchátu byzantského. Je určený prezidentovi USA Donaldu Trumpovi, vládě USA, prezidentu Ruska Vladimíru Putinovi a vládě Ruska, prezidentu Číny Xi Jinpingovi a vládě Číny. Píší tam, ať jsou znárodněny banky a majetky masových vrahů lidstva. Nikdo vůči nim není vázán žádnými dluhy. Byzantský patriarchát vyzývá všechny státy světa, aby se vzepřeli zločinnému vykořisťování, kterým si je zatročují světové elity klanějící se satanu. Tito architekti NVO skrytě diktují a mění zákony ve všech státech a zavádějí diktaturu vedoucí k jejich sebezničení. Rothschildové a Rockefellerové si špinavými penězi podrobují celý svět. Není tajemstvím, jakými machinacemi a podvody jich dosáhli. Mají na svědomí i vraždy amerických prezidentů, kteří se proti nim postavili. Lincolna, Garfielda, Kennedyho. Dnes se dopouštějí nejtěžších zločinů proti lidstvu a připravují genocidu planety. Římský klub pod jejich vedením naplánoval vyhlazení lidstva na jednu takzvanou zlatou miliardu. Dnes už ale mluví jenom o půl miliardě. K tomuto zločinnému cíli využívají všechny možné prostředky. Skrytě vyvolávají nemoci a neplodnost, aby tak postupně vyhubili obyvatelstvo. Genové machinace, infikace,
sedby, škodlivé vakcinace, biologické zbraně, viry, prosazují autogenocidní genderovou ideologii, to znamená propagují homosexualismus, transsexualismus, zavedli juvenilní justici, která krade děti milujícím rodičům, prosazují legalizaci narkotik, eutanázie, a to dokonce i pro děti. Všechny státní převraty a občanské války v posledním období mají na svědomí oni. Rovněž inscenují vyvolání sebezničující třetí světové války. Byzantský patriarchát vyzývá všechny státy světa, aby na svém území znárodnili banky a majetky těchto masových vrahů lidstva. Nikdo není vůči nim vázán žádnými dluhy. Tato satanu zasvěcená nejzločinnější struktura, která je jedno se zednáři, musí být zlikvidována, dokud ještě nezlikvidovala lidstvo. První, ať se z jejich područí vymaní USA, Rusko a Čína. Ať jsou v tom ostatním státům příkladem. Vlády národů jsou povinny obnovit spravedlivé zákonodárství a zbavit se satanských antizákonů, které jim byly vnuceny nadnárodními organizacemi, skrytě řízenými těmito zločinci. Jde především o antizákony vedoucí k duchovní, morální a fyzické autogenocidě, gender, juvenilní justice, čipizace, eutanázie a tak dále. Světoví bankéři, ilumináti a zednáři už nesmí ovládat a infiltrovat světová masmédia. Tito zasvěcenci satanu uvěřili jeho lži a nepočítají s realitou, že nejvyšším vládcem a stvořitelem nejsou naší země, ale i celého vesmíru, teda nejen naší země, ale i celého vesmíru je všemohoucí Bůh. Před jeho soudem bude stát hodně smrti každý člověk. Cílem života není bohatství, kariéra, poživačnost, amorálnost, drogy. Cílem je, aby každý poznal pravého Boha a odvrátil se od zla. Vnitřní odsrostí hříchu, ložisko zla a lži, je v každém člověku. Hříchy nám odpouští jedině Boží syn, Ježíš Kristus, který za nás zemřel a třetího dne vstal z mrtvých. Poslední prorocká kniha Bible, Apokalypsa, aktuálně nazývá bankovní a mocenské seskupení NVO zločinným městem Babylonem, nevěstkou Satanovou, která je matkou všeho smírstva a všech ohavností na zemi. Oberou ji o všechno a spálí ji ohněm. Velké město, tedy myšlena korporace NVO a tak dále, v jednu hodinu bylo zničeno. Přišel čas. Zkonfiskujte majetek zločinců proti lidstvu, iluminátů, Rockefellů a Rothschildů a ostatním velkým bankéřům. Ať jsou postaveni před spravedlivý soud. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu, Metoděj a Timotej, biskupové sekretáři. A kopie vládám ostatních národů a byla přeslána představitelům katolíků, pravoslavných a ostatních křesťanů a masmédiím. Takže takhle si myslím, že to je moc hezky řečeno od byzantského patriarchátu, protože v podstatě je to tak, jak to tam napsali. Tak tady se podíváme na další mail, protože nikdo zatím nevolal. Jo, tady je vidět, jak video, jak tady leze beznohý imigrant po takové desce na kolečkách a je přikrytý nějakým pytlem a žebrá v západní Evropě. A přišla tam nějaká dívka a šlápla mu omylem na ten pytel a najednou on jak jel, tak z toho vyjel a on měl ty nohy zdravý a jenom tam je měl skrčený, aby vzbuzoval lítost, takže se zebrala utek. Ano, samozřejmě, tého beznohého chudáka vyléčila jedna krásná evropská dívka.
Tak ještě, abych se vrátil k tomu, co tam říkali ti biskupové, psali. Dnes od 19 hodin budeme mít pořad s docentem Valenčíkem. Doufám, že on mi, když jsme říkali, budu hovořit z ráje, ale z toho slovenského. Takže doufám, že vyzkoušeli jsme si spojení, bylo v pořádku. Ale mimo jiné se budeme také bavit o kauze s pan Smetka a H-systém a o rozsudku Nejvyššího soudu. Víte, ono to je svinstvo, velké svinstvo, co se tady dělo, protože tam byli všichni tito lidé podvedeni. Ale o tom si budeme bavit až po 19. hodině. Tak máme tady data, takže jdeme mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Pavel, České Budějovice. Já malinko přesedlám na jiný téma. Já jsem si tu četl teďko dneska, teda. Jsem si to o rozdělení Indie, která byla rozdělena ve 47., když tam končila kolonii ta Anglie, tak to tam rozdělili na Pakistán a na Indii. A teďko já jsem si říkal, to musí být úplně stejný modelový příklad. Ono se vůbec o tomhle nehovoří, ale to je vlastně úplně stejně modelový, přesnaží pomocí těch muslimů uskutečnit i tady, protože tenkrát tam ty hinduisté a sikhové chtěli jednotnou Indii a jediní ty muslimové ty tam chtěli oddělit na ten Pakistán. Jo. A úplně stejně, mně to přišlo, jakoby tenkrát oni tam vinili tu Anglii z toho, že tam rozdělila během té svojí nadvlády tu Indii, protože oni právě tam přinesli to oddělování, jo, to znamená, že zvlášť školy a zvlášť měli lokality, kde byly jenom muslimové a tak dále a tak dále. Takže to bylo docela takový, kdo bude mít možnost, tak si to tam docela přečtěte na internetu, je to dost. A já jsem jako shodou okolností ještě dneska přišel na ten takový článek, že v Dánsku, myslím, nebo myslím, že v Dánsku nějaký imám vyhrožoval tím džihádem a že už konečně, že džihád si žádá, aby muslimové převzali tu Evropu. A tak jsem si říkal, že to bylo úplně to samé, úplně ta samá retorika. Úplně, když si to přečtete, ty dobové články z Indie, tak je to úplně to samé. A oni tam tenkrát v tom 47., kdy tam končila tu kolonii Anglie, tak tam měli požadavek, tak to převzetí předávání té moci nebylo jednoduchý a ty muslimové tam dělali strašný brajkle kvůli tomu, kvůli jednotlivým těm indickým knížectvím, že chtěli tuhle část zase nechtěli ty hinduisti, aby jim tam padla, takže je tam založený na konflikt, který vlastně trvá až do dnešního dne, jo. Tak jenom takhle jsem ho chtěl k tomu. Ono to je, pane Pavle, úplně normální. To, co tam dělali tehdy ty muslimové, tak to se děje teďka v Evropě a takhle to pokračovalo, když si vezmeme, že okolo toho 6. 7. století islám vznikl, tak byl jenom na kousku toho arabského poloostrova a nikde jinde. A podívejte se, jak je rozšířen za 14 nebo 15 století, jak je rozšířen, dneska už pokrývá téměř 3/4 světa a v dalších státech má velmi silné enklávy. Takže tohleto opravdu násilné a násilnické náboženské vyznání, to je nebezpečí pro svět ohromně veliké. Už sežrali velké státy, Indonésii, sežrali Pakistán, sežrali Afghánistán, to nikdy nebyly muslimské země. Vemte si Turecko, to byla
křesťanská Anatolie, jo, to, tam, to bylo úplně něco jiného. Podívejte se dneska, co dělá Erdogan. Takže toto oni se snaží teď prosadit tady v té Evropě. A budou to dělat na stíky nasazeným a jestli možná zaplaceným, to nevím, těm Junkrům a Jourovým, Fischerům a Tuskům a Macronům, Merklovým, tak oni to chtějí ovládnout i tady. A jak jsem už několikrát říkal, ještě to zopakuju, jsou tři etapy muslimizace. První etapa je samozřejmě invaze a teror, protože se musí ten domácí člověk, to domácí obyvatelstvo, těch migrantů, těch muslimů bát. Když uvidíte na ulici, půjdete každý z nás a budou proti nám tři Arabáši, čtyři Černoši, protože jsou většinou muslimové, tak radši přejdeme nebo se schováme. To je ono. Začneme se bát. Druhá etapa, a tomu podporuje ten teror, druhá etapa je navýšit množství a pronikat do médií, pronikat do školství a tam hlásat ten svůj nesmysl náboženský. A třetí etapa je demokratické volby, protože už mají převýšení početní a už si zvolí, koho chtějí, protože Evropani jsou stejně tak, jako byli Římani, v podstatě lhostejní, namyšlení a neskutečně hloupí, nechodí k volbám. Podívejte se, u nás, kromě začátku 90. let, je nejvyšší v okolo 65-60%, to znamená třetina národa nechodí k volbám. Teď je to, to je hloupost těch lidí. To není povinnost, ale jejich právo. A ty muslimové s tím počítají. Takže takhle to dopadlo s tou Indií a takhle to, prosím, dopadne i dopadne i s Evropou. Já jenom v tom, v té Indii, v tom 47., když se to tam dělalo na ten Pakistán a Indii, tak tam měli požadavek v těch jednáních, že budou mít ty pakistánský území, že budou ty knížectví, na kterých je víc jak 50% muslimů. Takže to není náhoda, že prostě, jestli se ještě někdo myslí, že to dělají z lásky nebo pro pomoc lidem, to není nic takového, jde prostě o to, co nejvíc muslimů, aby bylo tady. Ano, přesně no. Tak, ano. No, přesně tak. Takže to, a jak oni najedou na určitý množství, tak to bude potom konec pro nás. Pro nás, jasně. Podívejte se, to je všude v západní Evropě. Nedávno přeci jsme tady hovořili o tom, jak měli v Bruselu kousek od sídla Evropské unie, měli transparenty demonstraci, tato země je naše a když se vám to Belgičani nelíbí, tak se odstěhujte. Já jsem se tomu smál a teď jsem čítal včera článek, že v Saint-Denis, v Paříži, která je 10 kilometrů vzdušnou čarou od Eiffelovky, no. Tak je tam vlastně 300 tisíc muslimů. Nebo takhle, oni tam nepsají muslimů, psali přistěhovalců z Afriky. Ale tohle to už je vám potom jedno, jestli to muslim, nebo to, když vás znásilňuje, když vás okrádá ten člověk, to je prostě, to jsou neřízené bomby. Jo, to je neštěstí. Přesně no. Tak. A tady tomu napomáhají takový různý halíkové nebo ty členky těch různých neziskovek. To jsou lidi, kteří jsou zaplacení anebo hloupí. Já to jinak nevidím. Já bych to viděl u těch mladých jako dost velká hloupost, ale dost velká, protože je to takový naivismus, jako byl, pamatujete, já teda si nepamatuju, já jsem 68. ročník, ale přibližně v tom 40., v těch 50. letech, co se tady budoval komunismus, socialismus teda, tak taky chodili všichni na brigády a oči na vrhlavy a
šťastní zítřky a tak dále. A i na těch bankovkách jsme to měli srp a kladivo a tam byl nějaký ale ono to bylo, tak... ono to, pane Pavle, bylo trošku jinak. Toto, o čem hovoříte, byly 50. léta a ti lidé, kteří tam chodili s nadšením na ty brigády, tak ti prožili válku, okupaci, při které zahynulo na 400 tisíc lidí našich a byli šťastní, že přežili a chtěli ten svět si pro sebe udělat lepší. To, co se z toho potom stalo, je otázka druhá, ale ti lidé, kteří chodili na tu brigádu, ty v té době, tak na ty brigády a akce Z a to, tak ti to chodili opravdu dělat s nadšením. Podívejte, můj otec chodil na tyhle ty brigády taky, protože byl v odboji, chodil na ty brigády. To, co se stalo v 50. letech potom, tak tomu úplně otevřelo oči. Ale ti lidé to neviděli, nechtěli vidět, stejně tak, mám mluvit o 50. letech, jo, začátek 50, do toho 55. roku, kdy se to začalo ten teror zmiňovat, tak ti lidé byli stejní jako ti dnešní posluchači mainstreamu, sluníčkáři, oni nechtěli vidět určité věci, tak se na to radši ani nechtěli dívat. Jo, to je stejné jako dneska, je to manipulace s masama. Nechtějí to brát a oni prostě potom se řeknou, no ono to nějak dopadne. To padne přesně tak, někdo to za nás udělá. To si říkali i ty lidi tenkrát, no. No tak snad to dopadne dobře, no. Pro nás teďko ne, doufejme. Doufejme, že to dobře dopadne, protože my musíme se hlavně, musíme nepřipustit, aby sem ti migranti spali po těch tisících, jak to chtějí dělat Němci a západní Evropa třeba. Ještě vám řeknu, tady jsem úplně se zděšením zjistil, četl jsem to teď na obecním úřadě, tady byl nějaký za městem se měla stavět obchodní zóna. Nikdo ji tady nechtěl, udělali občani jako směr na Prahu, jo, je to za Nemanicema. A to je taková poslední část Budic a pak už pole a pak zase dál. A teďkon, vemte to, ty občani teda udělali referendum, nikdo to nechtěl a oni tam ten pozemek najednou vyšlo najevo, že je do toho do těch pozemků zaaktivována asi jedna místostarostka, tady jsou nedaleké obce, které patřily ty pozemky, což o to, ale oni si zjistili, že tam chtěli postavit, měla to být jako obchodní zóna, nějaká norská nebo nizozemská společnost, ale měli tam stavět i ubytovací prostory pro 1000 lidí. Aha. Pro 1000 lidí na 16 hektarech mělo být vystaven několik hal výrobních, nějaká prodejna a tak dále, aby se to jako zákonně nějak to prošlo, ale měly tam být ty ubytovací prostory pro 1000 lidí. To si představíte, co by vzniklo za pár měsíců. To by třeba, já nevím, za pár měsíců by sem po Babišovsku našoupali nějaký migranty, říkali by oni, že jsou to pracovníci a ty lidi by byli úplně nešťastní. Takhle se to totiž taky dělá, že se tam jakoby postaví nějaká výrobní jednotka, která vůbec nejedná se o to. To platí třeba Saudové, hodně do toho dávají do tohle peníze. A tam se postaví jenom jako kamufláž. Hlavně jsou důležité ty kapacity ubytovací, tam se naspou migranti a jakože tam dělají ty práci a tadyhle, ale oni to tam potom úplně otočí, co se týče té menší obce, to úplně etnicky otočí a ovládnou. A pak to dopadne tak, jako v těch Modlanech, kdy už tam ty muslimové, když to nakoupili, tak jsou to Kuvajťané a Saudové, tak už tvrdí Čechům, že tam se chodit oni nebudou smět, protože už by se tam teď nedostali. Takže, a to je prosím v České republice. A kdo to zavinil?
bývalý starosta, který si chtěl z toho vydělat desítky nebo stovky milionů korun. No. A to je právě důležitý, proto, pane Pavle, ty volby, aby se takovýhle lidi už k tomu do těch obcí a měst nedostali. To je naštěstí, to mě úplně přeobrá z po zádech, jako z té stavby sešlo, protože záhadně ta společnost, jako asi tam v tom bylo ještě nějaký jiný problémy, o kterých se vůbec nepíše, protože oni ustoupili z té stavby, ale mluvil jsem s tím starostou tady jedné přilehlé obce a on říkal, od toho se nenechte zmást, to oni se budou pokoušet salámovou metodou protlačit. Takže postaví jednu halu a že tam budou chtít něco prodávat a tak dále, další a pak už to bude de facto jedno. No. Protože tak to uvidíme, jak to dopadne. A tak to je přesně ono, já to říkám všem lidem, podívejte se kolem sebe. Všude jsou slušní lidé. Jde o to se ptát, zjistit je, mluvit s nimi a samozřejmě vždycky se najde někdo, kdo se otočí, peníze mají silnou moc, velkou moc, ale ti slušní vydrží. Takže proto jsou důležité tyhle komunální volby, aby se ti hajzli na ty místa nedostali. Tam ještě jenom bych chtěl jako posluchače upozornit, že skutečně tady to vzniklo jenom tím referendem. To už by jinak ta hala byla teď ve výstavbě. No. Takže ty lidi, kdyby se nedali dohromady a nepodepsali tu petici, tak by to bylo úplně ztracený. No, a už by se zastavilo a už by s tím nic nemohli dělat. A to ještě? Musím podotknout, že podle zákona, pokud není ta petice vypsaná třeba na rozdělení města nebo na něco takového, tak nemusí být, jestli je to anketa jenom, tak jsou určité druhy petic, kterými se nemusí ta radnice řídit. A některými určitými druhy, je to tam rozepsáno, se řídit musí, ale to není petice, to jsou referenda, pokud se vypíše opravdu referendum, ale tam je zase povinnost, že tam musí přijít minimálně 30% oprávněných voličů, jinak to nemá platnost. Jo, tak tady o tom měli zájem, protože oni už tady chtěli stavět předtím nějaké kasíno a tak lidi se proti tomu zbouřili a když chtěli teďkom vystavit tyhle haly, to je ještě to oni říkali, no to jsme měli nechat to kasíno, aspoň by to nebyl takový bordel. A tak jestli to bylo referendum a víc jak 30... Petice. Na petici nemusí brát tohle, to jsou zase dobrý řešení. Já vím, ale právě proto říkám, že v tom muselo být ještě nějaký jiný věci, o kterých se napíše, protože ta společnost od toho ustoupila. Ano. Sama ustoupila. Takže oni museli vidět, že tam je něco ještě v nepořádku. Protože oni jim tam dali ty prostory, jestli můžu, jo, tak oni jim tam dali ty prostory jenom na výstavbu prodejen a takový. Ale oni tam chtěli vystavovat tu ubytovnu. Kdo to jim šlo o tu ubytovnu? To je právě to, jo. Jinak je to normální, že když se zvedne občanský odpor, tak ty investoři couvnou. U nás se to ve Staré Boleslavi stalo taky, to je historické jádro města, krásné, nádherně udělané, opravdu historické, teď je to jedno ze tří nejdůležitějších raně středověkých sídel v republice vůbec. A tam vznikla proluka tím, že tam kdysi před 30 nebo 40 lety spadnul dům po výbuchu plynu. A koupil ten pozemek nějaký podnikatel a chtěl tam stavět pro Vietnamce prodejnu takovou supermoderní, jedna krychle na druhé krychly, jo. A tak jsem proti tomu rozboutal takovou vřavu, že se tam opravdu sešlo spousta lidí, no a ten investor od toho couvnul a radši ten pozemek prodal jinému a ten to drží a zatím neví, co s tím. No, tak snad mu něco napadne, ale tohle to, když se takhle dělá dlouho, oni ještě, jestli můžu tam, oni nabídli, teď ten jeden starosta nabídnul, že by se tam vystavil sportovní areál.
jo, jakoby pro vyžití a různě, aby tam bylo víc těch hřišť a tak dále, protože tady ty webokolí lidi nemají vůbec možnost někde sportovního vyžití, musí jezdit až do centra města. Ano, takže to by bylo řešení. To by bylo řešení už, aby se to něco s tím dělalo, protože mně se zdá, že když jste mluvil třeba o té prodeji půdy, kde byla černozem a tak dále, tak tady je taky pole. A mně to přijde, že ty lidi prostě jak vidí někde pole, tak to okamžitě musí zastavit, jo. Prostě rozkrádají si budoucnost to jídlo pod nohama, no. To je prostě úplně. Já jsem citoval jednoho klimatologa, já jsem se chtěl dostat do rádia, nepovedlo se mi to, který tvrdil, že teď je, jak se bude oteplovat, takže klesnou zemědělské výnosy, že klesnou na 30% současných, takže bude potom, aby se národ, aby se lidstvo uživilo, ne jenom my tady u nás lidstvo, tak bude se muset využívat každé píť zemědělské půdy kvůli nízkým výnosům. A my tady, a zase jsou to zastupitelstva debilní, my tady prodáváme 3/4 metru černozemě, nejlepší bonity, a oni tam postaví sklady. Víte, kolik 10 cm se tvoří takhle, tak 10 tisíc let. No, to je strašný. A takhle se to ničí tady. Já to naprosto nechápu. No, to je jako, no, nic. Tak jo, děkuji moc. Mějte se hezky. Za příjemný rozhovor a mějte zpětně, ať dám to zase šlape. Jo, mějte se, děkuji, naschledanou. Naschledanou. Tak já teď vemu SMS-ku. Jiří z Pardubi, co říkáte na to, že se zpět do SPD zednář Hynek Beran? No, co říkám? Vladimír Jirásek z Pardubic se ptá. Pane Jirásku, já už jsem o tom měl pořad přímo s ním. Už jsme měli kvůli tomu pořad s byzantskými biskupy a já jsem tam prohlásil, že nejsem ani člen, natož ve vedení SPD, a že plně respektuju jejich rozhodnutí. Ale zároveň jsem řekl, že to můj šálek kávy není. Nicméně to neznamená, že s panem Beranem o tom ještě neudělám pořad, protože jsem zvědav na některé otázky, na které se nedostalo, tak jak bude odpovídat. Na druhou stranu je to opravdový velký odborník, co se týče energetiky, a jak víme, tak v Praze je problém s energiemi, takže by to mohl vyřešit a spolupracovali by i s vynikajícími odborníky na dopravu. A takže bych rád udělal ještě pořad nejenom o té pražské energetice, ale aby si vzal sebou pan Beran sem do studia toho dopraváka, toho odborníka, on to má nějaký být velký, opravdu velký odborník na dopravu, protože to, co se děje teď v Praze, tak to je naprosto nesmyslné a je to nesystémové, nesystematické, a aspoň vidíme, co paní Krnáčová na tom magistrátu dělala, že nechala toho sociálního demokrata Dolínka de facto zneprůjezdnit Prahu. Ale jak víme, tak ono se to děje. Já si myslím, že to je naschvál snad. Ono se to děje i v Brně. Teď jsem nedávno dostal mail, že to je i v Brně. Takže říkám, nejsem z toho nadšený, ale respektuji přání suverénního právního subjektu. Tak. Pane Vladimíre, musím vám sdělit, že už nejsem sám, který pokrývá vysílání Svobodného rádia na FM pásmu. Je už pokrytá i Ostrava díky Daliborovi, kterého též pozdravuji. S pozdravím Leoš Budský. Takže zdravíme pana Dalibora, s tím jsem ještě nehovořil, neznám se s ním, takže ho zdravím a děkuji, že nás šíří i na Ostravsku, tam je to taky potřeba. Tak další SMS-ka. Vladimíre, díky moc za dnešní a všechny tvé pořady. Drž se, budu moc zdrav a vydrž.
Buď moc zdráv a vydrž. Vždy se moc těším na všechny pořady Svobodného rádia a taky na setkání. Jenda z Opavy. Takže Jendo, příští týden už budeme vědět snad ten termín, kdy by měl být ten sraz. Počítám, že by to bylo nějak do polovičky září, protože by tam měl být teplo, abychom se mohli najít venku, a uvidíme. Tak se podíváme tady na ještě jeden ten mail, taky velice zajímavý. V tom mailu je to video a v tom mailu vystupuje paní Nela Lisková, která se napojuje na Piráty. Takže aspoň vidíme, kam směřuje paní Lisková. A já teda, abych se přiznal, tak já jsem paní Liskovou jsem zval několikrát a ona mi vždycky slíbila, že mi zavolá, nezavolala. A já nejsem ten typ, který by žebral nějak a zkuhral, aby nám někdo přišel do pořadu. No a teďka už o to ani zájem nemám. Tak tady, jo, ještě jsem dostal tady mail, já ho teď nemůžu najít, kde se píše o tom, jak jezdí kantoři, naši kantoři na studijní pobyty, aby dětem na základních školách rozmlouvali a upozorňovali na nebezpečí nacionalismu. Nacionalismus není, prosím, nic špatného, pokud se to bere jako vlastenectví. Extrémní nacionalismus, to je potom nacismus. A takový vlastenci u nás nejsou. Ale oni potřebují zblbnout ty kantory, tak je vozí třeba do bývalé Jugoslávie, kde slyší příklady, jak se třeba srbsko-chorvatská rodina pomydlila, pobyla navzájem, ta nenávist, jak tam vznikla. Ale to, prosím, nemá vůbec nic, co dělat s vlastenectvím a s nacionalismem. Tam se jednalo spíše o otázku víry, protože jedni byli pravoslavní, jiní byli katolíci a tak dále. Byli tam, no, v Jugoslávii bylo neštěstí a navíc válku v Jugoslávii rozpoutali Spojené státy a NATO, protože ji potřebovali rozbít. Potřebovali tam udělat ohromnou základnu a taky je v Kosovu velká velikánská základna a hlavně přistávají tam letadla z Pákistánu a z Afghánistánu, vojenská, no a co vykládají? Takové hnědé balíčky, protože Afghánistán, jak víme, od té doby, co tam Amerika okupuje, tak asi desetinásobně se tam rozšířilo pěstování máku na výrobu opia a tak dále. Takže proto taky musela být rozbita Jugoslávie. Tak tady mi posílá paní posluchačka ze Slovenska. Je to ve slovenštině, ale já už jsem ho ale čet. Nově zvolený srbský prezident Aleksandr Vučić se vyjádřil ohledně vstupu Srbska do NATO a řekl, my Srbové nikdy nezapomeneme, co NATO udělalo naší krajině. Srbský lid nezapomíná a proto nikdy do NATO nevstoupíme. Srbsko není bohatá krajina, ale je hrdá a náš osud bude určovat náš národ a nikoliv Evropská unie ani NATO. Stejně tak nikdy nedovolíme, aby bylo Srbsko použito jako nástroj nátlaku proti bratrskému ruskému národu. Srbský národ a ruský národ společně bojovali a umírali celé staletí, proto nás spojuje pouto nejsilnější. Srbsko nikdy neprodá svoji hrdost
ani svobodu za žádné peníze, ani jiné výhody. Nikdy nedovolíme, aby nám Evropská unie vnutila falešnou solidaritu v ohledu kvót na imigrantů, teda kvót pro imigranty. My jsme nebombardovali ani Sýrii, ani jiné státy a proto nedovolíme, aby Srbsko ohrožovali hordy utečenců. Tak vážení, jestli pak jste někdy slyšeli v našich mainstreamových médiích o tom, že Srbsko má nového prezidenta Aleksandra Vučiče. Jestli pak jste to slyšeli, já jsem to nikde v mainstreamu nečetl. Já teda televizi neposlouchám, noviny nekupuju, ale čtu to jenom na internetu a čtu tam abych informace měl s obou stran, tak čtu i mainstream. Nikde jsem tam takovou informaci nenašel. Takže dobrý den, pane Kapale, setkání by mohlo být už až od 22. září, protože týden předtím se zúčastňuje pravidelné vinobraní ve Znojmě. Milan, 22. září a po 22. září Milane to nepůjde. Z jednoho prostého důvodu, protože tam by nemohla být přítomna Sonja Zikmundová. Ta má nějaké soukromé záležitosti, takže to bude muset být předtím. Tak jestli jsem viděl video z nějakého Hašiš Doupěté, jak tam hraje Bartoš, Piráti, Černochovi na harmoniku, Vladimír Rásek, Pardubice. To bylo Zlodí a já jsem to viděl, pane Vladimír Rásku. Viděl jsem to, pan Bartoš u toho ječel, protože byl asi sjetej, v oči měl takové nepřítomné a já jsem si jenom říkal a tohle, prosím, je náš zákonodárce. Tam seděli různě potetované mladé dámy, no dámy, spíš dajmy a nohy na stůl a tak viděl jsem to, bylo to z nějaké lodi. Je to jejich hasiči takové v doupě na nějaké lodi, to bylo to strašné, ano. Tak jo, tady zase jsou to videa, já nemůžu to, co mi posílají. Já jsem tady viděl ještě jeden zajímavý mail, který bych vám rád přečet. Jo, tady jsem dostal kontakty na Infovojnu od Marka od Pardubic. Děkujeme za ně, ale my ty maily známe. Ale i tak děkujeme. A tak tady jo. Tady taky je docela zajímavý, ale to už je o 68. roce mi posílali nějaké ty. A není to jo, tady to jsem chtěl. Dobrý den, pane Kapale. Před několika měsíci jsem objevila Svobodné rádio a protože mě už několik let zajímá hlavně problém migrace, jsem ráda za každé médium, kde slyším pravdu. To člověk ví, že se ještě nezbláznil z těch lží, z ČT a podobných médií. Moc vám držím palce, snažím se vaše rádio propagovat na Facebooku a sice nemůžu hodně, ale drobnou částkou váš každý měsíc podpořím. Děkujeme moc. Hezký den a těším se na další rozhovory, hlavně s Tomiem Okamurou, kterého jsem i volila v loni v říjnu. Zdraví vás Pavlína Střince. Paní Pavlíno, zítra si budete moct Tomia Okamuru od 20. hodiny poslechnout, takže budeme si povídat i o tom, jaké ty se na Facebooku právě proti němu rozjeli veliké akce a podle mého názoru jsou to akce placené. Tak vážení posluchači, a ještě tady mám. Co nás čeká tady? Pokud bychom, je to tady takové znázorněné, pokud bychom tady se nebránili, tak bychom za chvilku dopadli, jako jsou tady obrázky
z Anglie, kde Angličani úplně ovládají a muslimové úplně ovládají celá města už. Nejenom části no-go zóny, ale celá města. Tak tady mám materiál o tom, co technologie budoucnosti, že nám budou zbrát benzinová a naftová auta, všechno bude na elektriku. A právě o tom hovořil pan Hynek Beran, jak jsem ji říkal, velký odborník na energetiku, pracuje dokonce v jaderné energetice jako odborník, který říkal, že ta elektrická auta sice vůbec nekouří, za to o to více kouří ty elektrárny, protože stále máme uhelné elektrárny. A jestli nám chce Evropská unie zakázat ty atomové, tak těch uhelných bude čoudit ještě víc. Takže nic ekologického se tím nezlepší, těmi elektromotory, elektromobily, ale je to tím zase snaha NVO o to, aby snížili mobilitu lidí. Dnes si sednete do auta a můžete jet na západ, na východ, když nepíslíte nebezpečí z migranty, ale teoreticky všude natankujete, dostanete se až na nejzápadnější výspu nebo na východ, se dostanete až na Sibiř, ale s těmi elektromotory, elektromobily, takhle mobilní nebudete, protože ty auta, když budou mít dosah 400 km, tak to je hodně. A kde vy byste tam hledali tu nabíječku další? Na druhou stranu je to tak energeticky to nabíjení náročné, říkal pan Beran, že v podstatě by se museli zvětšovat elektrárny, ta kapacita by se musela zvětšit, aby ty auta se vůbec nabily. A hlavně oni by byly tak drahá, že by jenom 10% populace si bylo schopno koupit, když by se zakázali spalovací a dieselové motory, teda benzínové a dieselové motory. Takže to je další snaha na zotročení lidí, protože ti lidé by museli jezdit pouze hromadnou dopravou. A to je oproti autu poměrně dost špatné. A navíc víme, že tady se ruší různé spoje, různé železniční tratě se ruší. A to je zase jenom kvůli tomu, aby se zabránilo evropským domorodcům cestovat třeba pomoc jednoho města druhému, když by byli napadeni a tak dále. Takže opravdu je to všechno jenom na voko a je to všechno jenom kecání o tom, že by nám chystali ekologické opatření. Ale to, že nám tady lítají ty letadla s chemtrails a že jsou lidé daleko víc nemocní, lékaři, že neléčí, ale udržují si celoroční a celodobové pacienty, o tom se nemluví, ale o tom, že by z ekologických důvodů se zakázaly naftové a vůbec spalovací motory do aut. Je to lež. Letadlo hodinu po startu hodí na zem tolik spladin a svinstva jako 1000 aut za den. Tak letadlo při startu první půl hodinu než vylítne. Takže to by se museli zakázat i leteckou dopravu a to nikdo neudělá. Tak ano, tady mi píše Jenda, jestli bychom nemohli na to setkání rodiny Svobodného rádia pozvat někoho z vedení klubu Českého pohraničí. Proč ne? Já se s jednou domluvím, až mi na něj telefon zavolám. Takže vážení posluchači, já se s vámi budu muset rozloučit, protože od 19 hodin, jak jsem říkal, tady bude jo, ještě jednu věc, tady to jsem taky hledal. Ale poslal mi to pan učitel Michal,
ze školství, tak já to v krátkosti řeknu. Tak jak, to, jak se, co se změnilo ve školství? Děti chodí do školy suverénně pozdě. Když se zeptá, co se stalo, proč přišel pozdě, s klidem řekne, autobus měl pro zpoždění, byla zácpa, i když to není pravda. Prostě se mu nechtělo. Měl žáka, píše pan učitel, který většinu dní přicházel pozdě. V takovém případě je maximálním postihnem důtka třídního učitele a to bylo pro něj i pro jeho rodiče jenom kus papíru. Vedení školy k žádnému důrazně, mluvíme o základní škole, nepřistoupilo. Co se týče zaspávání, je zcela běžné, že z tohoto důvodu přijde žák o 2 nebo 3 hodiny později. Úplně běžně. Ačkoliv bydlí v okruhu pražské MHD a ujetí jednoho spoje pro něj neznamená žádný velký prostor. Jednou přišel jeden žák do školy v 11:30 s tím, že zaspal. Za druhé, převážná většina žáků se systematicky neučí. Stačí jim takzvaně prolejzat se čtyřkami. Za situace, kdy toto praktikuje většina třídy, musí vyučující obsah látky a obtížnosti, respektive známku ani testu, tě nechtě přizpůsobit výkonům a celkovému přístupu žáků, protože by musela propadnout celá třída a propadat může několik málo jednotlivců, ale ne polovina či většina třídy. To by odnesl učitel. Měli jsme nového mladého přišedšího kolegu, který nekompromisně vyžadoval určitou úroveň matematice a fyzice a mnoho žáků u něj propadalo. Tomuto kolegovi vedení školy již neprodloužilo smlouvu, takže po roce odešel. Víte, oni mají učitelé ještě jedno specifikum, ty ředitelé. Učitelé podepisují pracovní smlouvu od září do konce června a o prázdninách jsou bez smlouvy a musí podepisovat zase novou, i když teda mají proplacenou dovolenou, to jako je ze zákona, zákonníku práce, ale proto taky kvůli tomu ten druhý rok už tam ten kolega nebyl, protože propadalo moc dětí. Ne protože byl špatný učitel, ale protože to jsou lemplové. Takže nemají vůbec snahu nic vyřešit. Je jim to všechno jedno. Oni si už ani nepíšou prý taháky, protože jsou líní psát rukou na papír. A pro ně je velice obtížné psát na papír cokoliv. Tak místo toho dělají, že si ty taháky fotějí na mobil. Celou tu stránku si vyfotí mobilem a při ty písemce čů do toho mobilu koukají a opisujou. No a ty línější se docela bezostyšně pokoušejí při písemce na tom mobilu hledat informace na internetu a jako odpověď napíšu listu například první dvě věty, které jim o daném tématu zobrazí Wikipédie. Tak například pětkař v testu uvede přesný letopočet narození a úmrtí Jana Nerudy. Ale všechno ostatní je špatně, protože se to neví. Takže další, že se neradi cvičí, protože a na všechno mají papír. Oni se za své handicapy nestydí. Dokonce tam měl učitelku, žákyni, která mi přímo ve třídě před psaním diktátu upozorňovala, že diktáty nepíše, protože na to má papír. Nemusím asi zdůrazňovat, že žák s takovýmto papírem se naprosto nesnaží nějakým zvýšeným úsilím svůj handicap zmírnit, ale naopak je to pro ně jakási volná poukázka na to, že se vůbec nemusí učit. Co z těch dětí bude, já nevím. Tak ono toho je daleko víc, je to strašně dlouhý, to je skoro na hodinový pořad, ale je to velice zajímavé. Já panu učiteli děkuji, ale já už musím teďka skončit, vážení posluchači, z jednoho prostého důvodu, protože v 19 hodin budu muset se spojit s panem docentem Valenčíkem a za ty 2 hodiny mi natolik vyslo v krku a už jsem úplně propocený, protože tady v tom studiu uzavřeném kvůli hluku, tak je tady přes 40 stupňů, tak já se musím jít trošičku voráchnout a napít. Takže 19 hodin naslyšenou.